večer, vážení diváci. Vítám vás na... Vy to dneska jako dáte bez skafandrů? No, dobře, jak myslíte. Tak tedy, vítám vás na naší nové diva... Vy nemáte ani deštníky. Smotejte tu hadicu. No, je to škoda, byl to takový pěkný efekt. Déšť meteoritu. No. Vítám vás tedy na naší nové divadelní hře, která bude díky vám trochu slabší. Ale věřím, že se všichni velmi pobavíme. Jo, ještě abych nezapomněl, tak se chci zeptat, jestli jsou tady všichni z komparzu na smích. Prosím vás, kdo je placený za smích? Zvedněte ruku. Dobrý, děkuju. Opět hrajeme v obvyklé sestavě, přestože bylo hodně lidí zmatených díky jménu Radek Svoboda v tištěných materiálech. Prostě jsem se spletl, to není nic proti Radkovi Doležalovi. Svoboda, Doležal. My umělci neřešíme jména, ale spíš tu duši, že? Většinou si z Radka Svobody na tomto místě dělám legraci, ale tentokrát ho zde chci pochválit. Dostal nejtěžší text, jednak ho má hodně toho textu a jednak je v něm spousta takových technicko-vědeckých popisů. To si můžete schválně všímat, on totiž Radek ví, co má říkat, ale často se do toho tak vesele zamotá a toho si všimnete. A pak je vidět, pěkně vidět, sledovat ho, jak se z toho snaží vymotat. Ono, takhle, nejdůležitější je před divadlem Radka nestresovat. Zvlášť je to možná jeho poslední hra podle toho, jak to zahraje. A teď bych se vám rád s něčím pochlubil. Víte, za poslední rok jsem dostal celkem 5 různých požadavků přes sociální sítě od různých divadelních spolků, jestli bych jim nezaslal scénář. Jednalo se teda o naše hry Kulky a mídlo, někdo chtěl kulky, někdo mídlo, někdo oba. Samozřejmě jsem je všem poslal s tím, že ať se to upraví. Už? A, kometa. Ať se to upraví, jak chtějí. A dokonce jsme už byli na jedné premiéře, protože divadelní soubor DDT z Dobradic u Frýdku Místku nás pozval na nacvičenou premiéru naší hry Kulky. Tak jsme navázali tu družbu, že? A pozvali jsme i sem, tak kdyby mohli zamávat. Kde jste? Jo, tam někdo vzadu. Tak oni se hlavně těší potom do hospody, co si budeme povídat. Já jsem přemýšlel, co všechno vám z toho zájezdu našeho do Ostravy vyprávět, protože představte si mě, Michala Sedláka, Standu, Radka, ostatní nemohli. Jak jedeme na Ostravsko? Frýdek Místek. Ostrava. Dobratice. Sníh, tma, zima a halucinace z podvýživy. No tak, neudělali jsme ostudu, všechno bylo solidní, mrkli jsme jim na to, zatleskali jsme jim. A pak teda přišel obrovský zážitek, kdy byl sál plný židlí, už bylo po představení. My se tam otočíme, teď my se popovídáme, teď se otočí, tam má 10 stolů, plných žrádla. Celá vesnice tam nanesla, co se dalo, ono totiž to šlo o to, že oni po 50 letech znovu obnovili svůj divadelní spolek na vsi, takže naprostá sláva. Asi vás zajímá, jak se jim to povedlo v těch Dobraticích. No to bylo docela vtipné, protože po představení samozřejmě běhali a ptali se tak co, zkazili jsme to, neskazili. A teď ta situace, my 4 nýmandi z Jižní Moravy a tam prostě 20 že jo, lidí z Dobratic, 200 místních ještě plný sál. A teď co jim chcete říct? Jo? Uvědomte si, že jsou z Ostravska. Ti lidi už nemají co ztratit. Ale vážně.
vážně, bylo to dobrý, každý jsme nějak začínal. Ocenili jsme například kankán, který tam přidali, a dokonce nás to i nakoplo a řekli jsme si, tak když do Bratice kankán, tak my, no, uvidíte. Na závěr ještě krátce ke hře, v půlce bude přestávka. Přeji příjemnou podívanou. Třeba začít zase něco dělat. A hlavně, nezapomínej na naši misi. Misi? Teď vezeme odpadky. No což, vesmírní popeláři, práce jako každá jiná. No to jo, to jo. Kdyby už jsme 4,5 tisíce let nebloudili vesmírem, to ta vaše nehoda. No tak jsem rozlil laté, no. Neměl jsem ho dávat tak blbě na kraj ovládacího pultu. Pane kapitáne, já myslím, že se oba shodneme na tom, že ovládací pult je vodě odolný. Situace se však radikálně změnila ve chvíli, kdy se vaše laté začal z ovládacího pultu utírat a navedl nás přímo do červí díry, která nás cucla a vyplývla v neznámé části vesmíru. No tak už je v tom nevrtej a přijmi to jako chlap. Zapni komputer a hledej nějakou planetu. Optimálně sídlem. Zapínám skenery. Důstojníku, hlášení. Tma. Nebuď drzý. Pane kapitáne, vidím nějaký lidi. Cože, lidi? Ne, pane kapitáne, to byl omyl. To byl jen náš odraz v té černočerné tmě, která je před náma. Skenuj dál. Žádná planeta, pane kapitáne. No, v tom případě hubky dubky zpátky do ledničky. Pane kapitáne, já si myslím, že byste neměl kryostázové komoře říkat lednička. Podívej, Cipe, až spolu s náma přestaneme zamrazovat jesenku, piknik a pikao, tak možná přestanu říkat kryostázové komoře lednička. Tak tahle starost, pane kapitáne,
Už nás brzy odpadne. Dochází nám pikal. Tak nebudeme malovat černou díru na zeď, když je horizont událostí ještě daleko, že? Tak nějak. Pojď si stoupnout, důstojníku. A nezapomeň si nasadit tříselný nástavec, teď dopadneš jako já minule. Uteklo, viď? Rychle za pult. Jsme v úplně jiné části vesmíru. To by bylo, aby se tady nenašla nějaká planeta, na které roste aspoň cibule. Tak já se jdu vyčurat. Pro lásku. Mě z tebe jednou klepne. Tak ale rychle. Už se nemůžu dočkat, co tentokrát objevíme. Už je to 4600 let, co bloudíme vesmírem. A nic. Ale dneska to cítím v kostech, že něco bude. U všech protonů a neutronů. Ale co? Co bych na něj čekal? Když jsem ho viděl nejméně pětkrát, jak to ovládá. Tak. Tímto zapnu skener. Tímhle zapnu skenování. A hele. Planeta. A jsou na ní bílkoviny a minerály. To bude Cip koukat. Ten bude mít radost, že ho nesním. No nic, pojďme na přistání. Přistávací procedura se zahajuje tímto tlačítkem. Pane kapitále, co se stalo? Co? Přistáváme. A kam jako přistáváme? Uhněte, posuňte se. Pane kapitáne, planeta. A sídlem. Naše první planeta od té nehody. A my se o ní rozdrtíme na atomy. Jak na atomy? Přistáváme. Tady jsem zmáčkl tlačítko přistání, no tak snad Hergot, přistáváme. Pane kapitáne, můžete mi ukázat, které konkrétní tlačítko jste zmáčkl? Tady tlačítko přistání. Na tom tlačítku, pane kapitáne, je napsáno přistání a mačká se ve chvíli, kdy raketa stojí na Zemi. V ten moment se vypustí veškeré palivo do cisteren, které jsou připraveny na Zemi kvůli bezpečnosti. Takže nemáme palivo? Nemáme palivo, ano, protože nestojíme na Zemi, ale stále letíme vesmírem, kam se vypustil veškeré palivo, tedy do... Zemi? Do vesmíru, pane kapitáne. Tak Tomáš, Cipe, co dělat, aby jsme nezhořeli v atmosféře? A co mám podle vás asi teď dělat? Jak mám jako brzdit? Co vás na té škole učí? No tak snad zapni nějaké štíty třeba. Štíty už jsou dávno samozřejmě zapnuty, ale jejich energie není dostatečná. Ta se získává zejména z energetických krystalů. No vidíš, tak tam zasuň nějaké ty energetické krystaly. Pane kapitáne, z energetických krystalů a paliva. Krystaly už jsou skoro vybité za tu dobu, co bloudíme vesmírem. No tak snad máme nějaký tuškovky, ne? Počkejte. Něco mě napadá, pane kapitáne. Tady to je, podívejte. Pane kapitáne,
Pokud bych veškerou energii přesunul pouze do štítu, tak za předpokladu platnosti zákona zachování energie by se celková energie, pane kapitáne, mohla... Cipe, přestaň mě zatěžovat těmi tvými technickými detaily. Pro naše přežití prostě udělej vše, co je nezbytné. No tak zhasínac nemusel. Pane kapitáne, mám to. Veškerá energie jde do štítu. Měli by to vydržet, ale bude to tak. Jsem připraven. Zahaj odpočítávání. Už mám odpočítávat? Vykonej rozkaz. Zahajuji odpočítávání. 8734, 8734, 3, 8734. Cipe, copak nepoznáš, že žertuju? To si ještě stihnu odskočit. Pane kapitáne, zrovna teď, kdy jsme v kritické fázi nouzového přistání. No vidíš, a právě proto si musím odskočit. Co? Vy jste splákl? No, chtěl jsem. Zachrčelo v tom a ještě to plave. Tak vám, pane veliteli, gratuluji. K tomu vašemu pokusu o spláchnutí jste vypotřeboval zbytkovou energii pro naše štíty, které teď nemáme. Co se stane? Zemřeme, pane kapitáne. No tak jsem spláchnul, no. Nejsem prase. Mlčte! No dovol. Stále jsem kapitán této lodi. Ale jo, ještě 8712 sekund. No vidíš, tak se podle toho laskavě ještě 8712 sekund chovej. Stejně je to nuda. 4600 let bloudíme vesmírem a nic. Bez tak už jsou všichni naši známí asi mrtví, ne? To je strašně dlouho přece. No tak alespoň zemřeme jako dobrodruzi. Pokud teda něco nevymyslíš. A co si myslíte, že dělám, pane kapitáne, kdybyste aspoň chvíli mlčel? Přemýšlelo by se mi mnohem lépe. Ve Star Treku jednou taky takhle... Mlč! Když to je děsná nuda, pořád musím myslet na to, že umřeme. S tebou si nepokecám. Musím se nějak zabavit. A hele, tablet. Snad si nevypnul taky Wi-Finu. Co to máte? Tablet, ne? Kde jste to vzal? Tam dole, v šuplíku. Můžete mi to dát, proboha? Tohle. Tady bylo celý 4500 let, co bloudíme vesmírem. No, tablet, ne. Ale teď my vlastně ani tak dlouho nebloudíme. Vždycky 100 let spíme v ledničce, pak se na jeden den probudíme, zjistíme, že nikde nic. No a jdeme si zase lehnout, tak jsem se vlastně ani nestihl nudit, abych si hrál s tím tabletem. Pane kapitáne, tohle je multivesmírný příruční teleport, starý dobrý MPTčko, verze 03. No, jsem ho podal, ať nás teleportuješ právě, ne? Pane kapitáne, tohle je naše jediná možnost, abychom se odsud dostali. Opravdu, jste si jistý, že nás mám teleportovat? Musíme být obezřetní, je to jeden z miliard a miliard náhodných vesmírů a tahle verze se tenkrát rozdávala, já mám takový pocit, že to byla nějaká beta verze, která se rozdávala jako dárek pornočasopisům. No, mám tam další tři.
No nic, pane kapitáne. Abychom se teleportovali, musíte se mě tady držet, tak a tady to můžete zmáčknout. Já čekám. Vážně to musím říct. Kapitáne Smoku, teleportujte nás! Někam nás to vcucává! Časoprostorový tunel! Minutí. Ten strakaté, ten půjde zítra na pekáč. Máš pravdu, tato. Včera mě hryznul prsta, tak jsem ho hryznul taky. Vencko. No? Přemýšlela jsem a myslím, že jsou potřeba nějaký změny. No, jsme spolu dlouho, ne? No, baže. Vencko. Co kdyby jsme ten starý kotor před stodolo dali za stodolo? Maňo, to je furt ta hentá něco. Ty si nedáš na starý kolena pokoj. No slyšíš, jo, mladé? Slyšám. Furt ta něco. Slyšám. No. K obědu bych vám udělala držkovo, co? Počkej, mamo, to je jiná. Mladé, jdeme. Maze. Pane kapitáne, vypadá to, že nás to opravdu někam poslalo. Ocitli jsme se na planetě, která je nápadně podobná naší Zemi. I vzduch se tu dá dýchat, což je zvláštní. Takže se to povedlo. Cipe, vážně nás to někam hodilo. Pojďme zjistit, kde vlastně jsme. Tak ku příkladu, tamhle sedí nějaká bába. Pane kapitáne, počkejte. Neznáme historii tohoto obyvatelstva, jejich zvyky. Musíme být obezřetní. Dávejte pozor. Nazdar, bábo. Jaký jsou souřadnice a který máte rok? Fuj, ty černě, to jsem zaďaleka. Až mi těsto nakynulo. Komu říkáš, babo, ty pacholku? Stařenko, nebojte, omlouváme se. My jsme vesmírní cestovatelé. Já jsem pilot a technik Cypřiš. A toto je kapitán, ano, Hibernius. Měli jsme nehodu na naší raketě a museli jsme se k vám teleportovat. Rádi bychom věděli, kde se nacházíme. Ukáž.
No ty se mě líbáš. Ne jako... Onen ten tůc toto. Posaďte se u nás. No ty mi chlapče znovu řekni, co potřebuješ vědět. Potřebujeme vědět, kde jsme a hlavně kdy jsme. No a co vy vlastně jste? Jako kosmonáti? Jako tam odsaď? No, pokud se jedná o paralelní putování, tak jsme vlastně tady odsud, ale z jiného odsud. Jak bych vám to tak vysvětlil? Cipe, možná... prosím tě. Jo, bábo, tam odsaď. Potřebujeme vědět, kde jsme a jaké je datum. To se mě diví. Kosmonáti. To mi Tomcek s Lenskem neuvěřá. Tož vítejte u nás na planetě Země Kule. Tu máte chléb se solů a nejčko máme rok 20. Země. Cipe. Cipe. My jsme na naší rodné zemi. Ve stejném čase, ale jinde. Pane kapitáne. Ale tady. Je to nějaké zvláštní. Z miliard a miliard náhodných vesmírů se ocitneme zrovna na planetě, ze které oba pocházíme. No, dejme tomu, že se taková náhoda stala, ale máme tu jistý problém s datem. S naší raketou jsme startovali v roce 2050. O 10 let později se stala ta vaše nešťastná nehoda s vaším laté. A od té doby 4600 let boudíme vesmírem. To znamená, že by měl být rok 6660, ale ten... který počítáme podle našeho kalendáře. Ten, který začíná ukřižování Ježíška. Ale tady možná ani žádného Ježíška neukřižovali. Možná tady žádného neměli. Pane kapitáne, to bude možná ten problém. Bábo, taky jste ukřižovali Ježíška? Ježíšmarja! Tak to vůbec netušám, co to poudáš. Pane kapitáne, my si musíme uvědomit jednu věc. Je vlastně jedno, jaký je rok. Nám to v čase vlastně o této civilizaci nic neřekne. Jestli je toto vzorek s vyšší inteligencí daného obyvatelstva. Může to být také vzorek s nižší inteligencí. A nebo, pane kapitáne, může to být taky průměrný vzorek celého obyvatelstva této planety. Víš ty co? Cipe, vydej se na průzkum planety. Já vydržím tady tak nějak s bábou, zajistím tak nějak ten perimetr a mohl bych se trošku nadlábnout. Co ty na to, bábo, nějaký lepší vzorek by nebyl? Pane kapitáne, průzkum planety samozřejmě není třeba. Vývoj jedince se nejlépe určí z DNA. Podle mutací jednotlivých genů se dá poměrně jistě určit pořadí na vývojovém žebříčku bůh, lidé, opice, prvoci, bába. Bábo, dej nám tvoje DNA. Což je to? Vaše DNA. No, dám a dáte si k tomu brambory nebo arteple. Bábo, prostě tady Cipovi plivni na tu mašinku. Fuj ty prasisko, na žádnou mašinku tady plivat nebudu. No tak pane kapitáne, já... No
jediné, co mě napadá, možná, že... No ne, ne. Na to zapomeň. Připrav si mašinku a chytej. Bam, babu! Pojdi, černě, to jsem se tě lekla. Máš? No něco šlo i na mašinku, pane kapitán. Už se to zpracovává... Pane kapitáne! Dovolte, abych vám představil vaši matku! Paralelní! Matko! Paralelní! Co to veleš? Počkejte, teď mě ještě něco napadlo. Stařenko, nemáte náhodou manžela nebo nějaké děti? No to víš, že mám! Tamhle jdu! Kotoč. Hele, tato, terminátoři! Maňo, co je to za kolotočáře? Já? Presuji permanentní matka! To chceš říct, Cipe, že já jsem on? Přesně tak, pane kapitáne. A tohle je váš paralelní otec. Kdo je u tebe paralén? Ty žebráko! Pane kapitán. Jsi přišel. Já... Dráždil. Moc se omlouvám, já vám to hned vysvětlím. Hlavně do mě nemlaďte, prosím. Pane, my jsme vesmírní cestovatele. Já jsem Cipřiš, velitel, je tady pan Hibernius a my jen jsme nehodu s naší kosmickou lodí. Abychom přežili, museli jsme se teleportovat do jiného alternativního vesmíru a náhodou v tomto vesmíru jsme narazili tady na této planetě, tady na paralelní matku pana kapitána, na paralelního pana kapitána a na vás paralelního otce pane kapitána. No a on je co za paraléna? No váš syn přece paralelní. Maňo, ty coro! No s tím ho máš? Počkejte. Já vám to vysvětlím, počkejte. Jak bych vám... Představte si třeba, že jste tak na rybách, tak si tak rybaříte, vodička nahazujete a... Ale v té chvíli jste i v jiném paralelním vesmíru, kde je i vaše žena a ta zrovna rodí paralelního syna, vás. Takže když já jsem na rybách... tak ona se mi kurví! Ale ne, vy to pořád nechápete. Ona rodí syna paralelního vás. Toho? Ale ne, tohle. No a kdo je toto? No váš syn přece. Patogen. Koukám, Cipe, že ti nedochází hrubě podprůměrná mozková kapacita těchto obyvatel. Nech to prosím tě na mě. Pojďte si se nůč, donesu mlíko. A jste teda terminátoři? Jo, jsme terminátoři. Poslouchejte, my vás nebudeme dlouho zdržovat. Tady Cip určitě vymyslí velice rychle něco, aby jsme se odsud dostali, pokud možno, co nejdál. Tož, jestli máte problémy s raketou,
Tož to, my bychom vám mohli pomoct tady s mladým, tož my jsme fachmani, že mladé? Tak ano, kdyby tady nějaká raketa skutečně byla, tak já ani v nejmenším nepochybuji o tom, že vy dva byste na její opravu byli ti nejpovolanější. Víď, brácho, zrovna včeru jsem opravil petlico u koze ve chlébku. No to je skvělé. Není to skvělé, no je to skvělé. Ale... já nejsem tvůj bratr. Já jsem ty. No tak do toho bych se, pane kapitáne, už nepouštěl. A já jsem kdo? Moje matka přeci. Paralelní. Ty ale poslouche. Vždyť já na ryby nechodím. A co jsou to ty rybe? Pane kapitán, mám to, pojďte sem. Ale ty ne, prosím tě, ty jdi dát třeba slepicím. A ty, matko, už konečně něco zaváš, prosím tě. A co mám dělat já? Ty běž hlídat syna, třeba. A kterýho? Tam toho! Počkej. Pane kapitáne, asi jsem na to přišel. Tolik náhod, zrovna planeta Země, zrovna vaše matka. Pane kapitáne, tento přístroj je uspůsoben tak, aby v náhodném paralelním vesmíru našel takové místo, kde se nachází někdo s příbuznou DNA s majitelem tohoto přístroje. A já jsem majitel teleportu? No, majitel teleportu se ukládá podle první vložené DNA. Já jsem nic nevkládal. Říkal jste, že jste to dostal spolu s těma, no, časopisama. No dovol! A nemohl jsem na něj třeba plivnout? No, taky je to alternativa. Jak jste ho poprvé rozbalil a promluvil, vylétli vám od úst mikrokapenky slina, v ten moment jste se stal majitelem teleportu. Ano, pane kapitáne, tak to mohlo. Nuže dobrá, ale co z toho plyne pro naši dobrodružnou výpravu? Pane kapitáne, plyne z toho to, že ať se teleportujeme kamkoliv, vždy tam budou vaši rodičové. No tak, cokoliv bude asi lepší než tihleti parablobové. No a? Tutok sype. Tutok sype. Tutok sype. Já? Tutok sype znova. No. A není to moc? Ne. No. Pane kapitáne, a co teď máte v plánu? To chcete putovat miliony a miliony paralelních vesmíru a... Nebo jediné, co mě napadá, možná byste se tu chtěl usadit. Jen to ne. Jsem srdcem dobrodruh. Pojďme putovat dalšími paralelními vesmíry a nalezněme štakový, ve kterém jsou moji rodiče nechutně bohatí, ideálně bezdětní a kde využijí našich služeb coby průkopníků kosmonautiky. Takže opravdu chcete cestovat miliony a miliony paralelních vesmírů? Přesně tak, Cipe. No, tak to si říkám, kdyby to byl televizní seriál, to by bylo na hodně dílu. A nebo kdyby to byla divadelní hra, tak by to bylo asi na pěkně dlouho. Ale co už, pojďme se najíst,
Matko, paralelní, nos na stůl. Poslouchej. Oni jsou blbí. Ale já myslím, že to chápu. Tak povídej. Ty nejseš já. No a? No to je všechno. Já tomu furt nerozumím. Vencko, už na tém nešpekuluj. Tady páni kosmáti s náma budou bydlet. Mašteli je místa dost, ne? Ale počkejte, moc krát děkujeme. My se jenom najíme a hned zase zmizíme. Pane kapitáne, počkejte, teď mě tak napadá, jestli toto alternativní jídlo nebude pro nás otrávené. Měli bychom to nějakým způsobem... Jednou jsme dobrodruzi, tak musíme riskovat. Pochutnej to, frabe. No. No, není to špatně, chutná to jak uhoř. Vážně, uhoř. Prosím vás, co to vlastně jíme? Uhoře? Inu. Za všechno vám pěkně děkujeme. Paralelní matko, otče, já, mějte se tu a snad už nikdy nashledanou. A pošli pohlednicu. Víš, že sbírám známky. Tak, pane kapitáne, abychom se na příště už nemuseli držet, tak když si mě tady přidáte do přátel, tak... Tak, já si to tady potvrdím. A jsme tele přátelé. Tak, pane kapitáne, a co teď? Cipe, kam to bude tentokrát? No, jak už jsem vám vysvětloval, nemám noc na výběr. Prostě to zmáčknete a... Pro nás to někde vyhodí. Aha. Tak já to mačkám. Pane kapitáne, kam to mačkáte? Oh, už vás to zepřičávám! Pane kapitáne, myslím si, že v tomto vesmíru jste v elektronické podobě. Jen tedy přemýšlím, kde je vaše DNA. Ty, Cipe, a který jsem já? No, myslím si, že tady ten největší bude táta, tady bude máma, a vy budete tady to Lenovo. Ty, a myslíš, že bych si mohl se svojí paralelní rodinou promluvit, zeptat se, jak se mají a tak? No, pane kapitáne, možná, kdybychom... Zkusím to...
Pánové, co děláte v datacentru? Co ty děláš v datacentru? Starám se o datacentrum, tak jak mám v popisu práce. No tak jedu, starám se a nevykecávám se, ne? Nejste vy ta plánovaná kontrola? Ano, my jsme ta plánovaná kontrola. Aha. Ale ta byla plánovaná až za 3 měsíce. No tak my jsme neplánovaná kontrola, no. Tak povídej, jak to tady funguje. Všechno je v pořádku. Kontrolní součty souhlasí. Procesory ETA jedou na plný výkon. Takže tady vlastně lidé žijí ve virtuálním světě. Ty. Samozřejmě. Poslouchej, údržbáři. Máš ty vůbec vhodnou kvalifikaci na výkon této bez pochyby náročné profese? No dovolte, mám všechny potřebné zkoušky a 3. stupeň certifikátu znalosti ECO, databanky a diplom za 2. místo v krasobruslení. Tak víš ty co, údržbáři, my si tě jako neplánovaná kontrola teďkom tak jako neplánovaně přeskoušíme. Tak povídej, jak to tady funguje? Tak tedy, mysl obyvatel je nahraná do zařízení dle jejich momentálního vývoje. Těla nejsou potřeba, stačí pouze mozky, které vidíte zde v lahvích od okurek. Na zařízení potom běží zvolená simulace právě dle vývoje jednotlivých obyvatel, snad to bylo dobře. Takže opravdu tu žijí lidé ve virtuálním světě? Což my samozřejmě víme, že? Ale jaký život žijí ku příkladu tito tvorové? Počkejte, podívám se. Tak, tady chlapec zrovna hraje World of Tanks. Paní zrovna diskutuje na Mimi Bazaru. Jak vyléčit dítě savem? A pán, podívejte se sám. No a co je dospělej? Ty hele, údržbáři. No. A myslíš, že bych si mohl tady spát, radši tady spaní možná, promluvit? Jak se má, jak se jí daří, jestli je všechno v pořádku, jestli vy jste tady na ní hodní a tak? To by, myslím, šlo zařídit. Počkejte, tak. Prosím. Ahoj, mami, to jsem já, tvůj paralelní syn. Jak se máš? Jsou tady na tebe hodní... Promiňte, malá chybička. Pojďte se. Paní je mrtvá. Ty hovado! Ty dobytku! Ty, že máš kvalifikaci, okamžitě odevzdej průkaz technika a informuj otce. Teda, až dokončí ten svůj projekt. Ale proč se tak rozčilujete? Vždyť stačí paní zrestartovat a znova nahrát data z online úložiště. Takže tady lidé neumírají. Což my samozřejmě víme, že? No, zatím to máš tak na 3. Tak povídej, jak je to s tím umíráním? Teď už jsem vám to povídal. Tady těla odemřou pouze... No prostě zemřou, jenom když odumře mozek. Což se děje jednou za 42 000 let. No, dobře, údržbáři. Zkouškou si prošel. Můžeš si dát razítko z brambory. Cipe. Tady by se mi asi nelíbilo. Rád prožívám svá dobrodružství. Tak nějak naživo. Ještě prosím vás, byste mi tady podepsal dokument, doklad a ale jistě. O neplánované kontrole. Děkuji. Tak, naschle, pane Polipsi. Thank you.
značení dalšího dobrodružství. Budeme putovat dalšími vesmíry, ale popravdě je to unavnější, než jsem čekal. Než budeme pokračovat, zajedeme si někam na bárek a dáme si tam kratičkou přestávku. Tak já to mačkám. Chytal El Padrino Ricardo. Zabil by tě. Dobro, raději minutu žít po tvém boku a umřít, než do smrti bez tebe být. Ach, Francesco, když mluvíš, je to jako by mě žhavý hurikán spaloval. Ne, to já jsem spaloval. Tvojí touhou. Ach, Izabel. Ach, drahý Francesco. Pomoč. Utečeme spolu. Někam daleko. Na azurové pláně. K písčitým mořím. Ano. Utečeme. Ne. Nemohu. Proč? Proč, drahá Izabelo, nemůžeš? Je tu velké tajemství, které ti nemohu prozradit. Ach, Ricardo, snažně tě prosím, ošetři naše životy. Ricardo, nesuď nás, jsme mladí, dej naši lásce šanci. Propust tvoji služebnou a nech jí odejít se mnou. Ty blázne, tvé láska ti zatemnila úsudek, což pak nevidíš jasná znamení osudu? Ach, Ricardo, mlč, prosím. Mlčel jsem již dost dlouho, však již nemohu. Jaká znamení? Co přede mnou tajíš, Izabelo? To ti nemohu říct. Ale já mohu. Ach ne. Ano, dovol, abych ti představil tvoji matku. Matku? Matku? Má matka mě přeci opustila hned po narození. A vy, Ricardo, jste se mě ujal a zde, drahá služebná, se o mě starala jako o vlastního. A má láska k ní, jsi starší, vzkvétala. Také tě milovala, ale jako syna. Odpusť, drahý Francesco. Odpusť, synu můj. Jdi ode mě. Nechci tě již víc vídat. Nejsi má matka a nikdy jsi nebyla. Byl. Vždy jsem byla. A kdo je tedy můj otec? To ti nemohu říct. Ale já mohu.
Jsem tvůj otec. Co to povídáte, pane Ricardo? Jsem tvůj otec, klupu. Ach ne! Ach ano! Ach jak? Táta, máma a já. Jak se máte, panelní rodinko? Dobrý den, dobrý večer, my jsme vesmírní cestovatelé. Teleportovali jsme se s vám skrze čas a prostor. Ale my tady hrajeme divadlo, jako můžete jít, prosím vás, pryč, jako vocák. Teď snažíme, totok. Tyhle, co tady děláte? Tyhle lidi fakt neznáme. Ty jo, Jerzy od věti, tak takhle tohle divadelní hra, sedněte si třeba někam dolů. Vidíš to, Cipe? Moje rodina je tu tak slavná, že se na její život chodí dívat i další obyvatele. Pane kapitáne... Vy musíte mít ale hodně nudný život, že? Pane kapitáne, myslím, že tady trošku překážíme. Já myslím, možná, kdybychom si chvíli sedli tam dolů. Ještě si sednou dolů. Pojďte, pane kapitáne. Nuže dobrá, pokračujte ve vašem všedním životě. Rád se něčemu přiučím. Kde jsme to skončili? Že jsi můj otec. Co bylo? Jsem tvůj otec, kluku! Co to povídáte, pane Ricardo? Vy, že jste můj otec a ona je má matka? No to jsi zjistil brzo teda. Prosím vás, nerušte nás. Tohle se nedá dělat. To. Já jsem pryč. Mě to chtěli do národního. Ne, jako... Prosím vás, my si dáme chvilku přestávku, jo? Prostě, Filipe, zatáhni oponu. No jasný! Jako, káte to, jako? Prosím vás, my se vám omlouváme, dáme si krátkou přestávku a zatím vyřešíme. A tady jsou, tady ty dva narušitele. Pánové, toto je divadelní hra. Tady rodina Troubkovic si nacvičila latinsko-americké drama z drogového prostředí s názvem Slunce, seno, kokain. A vy dva nám to narušujete. Aha, takže toto není obývačka? Ne, to není obývačka. Pane kapitán, já myslím, že jsem na to přišel. Tady ti. To hrajou, jenom jako. A tady ti se na to dívali. Tak. Takže to je jenom jako. Habanura. No to jste se teda pěkně ukázali. Pěknou paralelní ostudu jste mi utrhli. My jsme vesmírní cestovatelé. No, skrze čas a prostor. Prosím tě, těmhle se to už vůbec nezaží světlit. A na co vy si vlastně hrajete? Můj syn je chovanec tady Standy, ale neví o tom a teď to zjistil. No a já jsem jeho tata a proč vy sem lezete? Běžte se... Ona už funguje. Výborně, no tak to zatáhni, ale... Prosím vás, nás si vůbec nevšímejte, my se tady na něco pořešíme a hnedka zase půjdeme, jo? Cipe, tohle nikam nevede. No a co teď? Nezdá se mi, že bychom zapadli. Taky se mi to tu moc nelíbí, ale co teď chcete dělat? Chci se vrátit k nám, na naši raketu a pěkně cestovat v ledničce od planety k planetě a hledat, kde vyložit odpadky a kde se nadlábnout. Pane kapitáne, teď já už jsem vám to tisíckrát vysvětloval. Když se vrátíme, padáme s raketou, zemřeme. Neříkej mi, Cipe, že ti něco nenapadne. Máme přece dva inteligentní mozky, no a tu naši šikovnou mašinku. No možná... Dejme tomu, že se chceme vrátit. Nemáme krystaly. Jediná možnost, která mě napadá, teleportovat se do jiného alternativního vesmíru. Tam najít elektronické krystaly. Teleportovat se zpátky do rakety. Vložit je do reaktoru a potom bychom mohli bezpečně dosednout na tu neznámou planetu. No vidíš, Cipe, seš to ale hlavička.
No tak se rovnou zeptáme tady. Prosím vás, nemá někdo takových 15, 20 kousků energetických krystalů? 40. 40? Ne, ne. No tak, tady asi nám nezbývá nic jiného, pane kapitáne, než putovat dalšími miliony a miliony paralelních vesmírů. No tak dobře, ale začíná to být stereotypní. Vezmeme to pěkně hopem. Pěkně se někde objevíme, zeptáme se, dobrý den, máte prosím energetické krystaly, no a když nebudou mít, nebo se budou tvářit takhle nějak, tak šupky do kilo dalšího. Tak jdeme na to, já to mačkám. Zase nás to vcucává! Že nám to odsejpá pěkně. 150krát už nás chtěli zabít. 700krát popravit. 500krát utopit. 50krát ukřižovat. A dvakrát oženit. Jednou úspěšně. Ty, Cipe, kolik jsme jich, prosím tě, už dohromady prolezli? Pane kapitáne, 13 992. No nic. Nezbývá, než pokračovat. Tak já to zase mačkám. Co se nás to vcucává? No to musíš pokaždý vyšlávat, prosím. Gilberte, myslím, že bys nám mohl něco zarecitovat. No. Dobrá, drahá matičko. Gilbertus Maximus Enormus Rockefeller, za trochu drobných šel bych světa kraj. Slyším to, co jiní neslyší. Naše prachy schované ve skrýši. Vzdechy pod pečetí v dopise. Dolarovky, ve kterých topím se. Prchávají někdy od lidí. V Rolls Royce, který mi závidí. Lásku, která oblékla se v smích. Zafakturuji do účetních knih. Když má ještě vločky v kadeři. Rockefellerovi, to jsou frajeři! Viva! Viva! Bon, chlapče, bon! Po kom máš tyhle ty střeva, proboha? Posaď se, ho! Povídej, chlapče, nějaké problémy ve škole, povídej. Ten rádoby fyzikář nechce vzít úplatek. No a kolik jsi mu nabídnul? Jako každému jinému, 500 000.
No a kolik chce teda? Prý nechce peníze. Učitel a bude si klást podmínky. A co teda chce? Prý se to mám naučit. No to chce jako říct, že máme blbé dítě, nebo co? Hortenzie, podala mi Žána. Žán? Přinesl mi telefon. A vytočil fyzikáře. Grambála. Haló? Pan Grambál? Tady je Rockefeller. Ano, ten Rockefeller. Pane Grambál, vy prý učíte našeho syna na fyziku. Ano, toho syna. Podívejte se, pane Grambále. Cože? Že mu to nejde? Hele, podívej se, Grambále. Jsme rozumní lidé. Tak řekni, kolik chceš. 300 miliard? Chceš to na šek? Jo, Grambál si dělá srandu! No, Hortenzie, Grambál si dělá srandu. Žán, podal mi Grambala. Haló, pan Grambal? Tady Hortenzie Rockefellerová von Zornstein. Asi to vypadlo. Podívejte se. Uděláme to takhle. Buď dáte našemu synovi jedničku, nebo si hledejte novou práci. Dejte nám prosím do zítřka vědět. Ano, nashledanou. Očištni s tím. Nic se neboj, Žilberte. Tvůj tatínek se postará. Co? No, podala mi Žána. Žán? No, donesl mi telefon. Vytočil mi Frantu. Nazdar, Franto. Čau, draku. Jo, to víš, jo. Taky. Poslouchej. Grambál dělá problémy. Prosím tě, do zítřka mu připraví výpověď, jo, když to neklapne, tak půjde. Hele, co za to? Bazén, saunu? Jo, už máte bazén. Franto, uděláme dvoupatrový bazén. S tobogánem uprostřed budou děcka lítat. Hele, protáhneme to přes dotace, jo? Mikroregion. No víš co, cizího krev, no ne, teče. Čau, draku, měj se. Ne, nepřískej, to je Franta, ten je náhle. Vy jste ti nejlepší rodiče. To bude tou správnou výchovou. Držíme tě tady s tatínkem zkrátka. No a povídej, ještě něco ve škole, ještě něco tě trápí. Ne, všichni se mnou kamarádi. Za kolik? Standardní částka, kterou jsme dohodli v první třídě. Jenom učitelé si chodí o každý měsíc. No a kolik to je? Stovka na den plus strava. No a směju se tvým vtipům? No je. Tvrdí, že jsem nejvtipnější kluk na škole. A tak bys nám mohl říct nějaký vtip. Vtipný vtip. No co, chlapče? Dobrá. Máš ty střeva? Dobrá. Žán? Víte, kolik multimilionářů je potřeba k zašroubování žárovky? Co? Ale to není vtipné, Žán. My nepracujeme. Ale to byl právě ten vtip! Oh!
No Žilberte, ten se ti povedl! Bože! Viva Kluzo! Kvěle! A zapojíš se do školních povinností, aby tě neměli za třídního mazánka? No je. Jsem předseda, místopředseda, nástěnka, sběrový referent, zástupce Franty. Ale doufám, že nepracuješ. Cipe, prosím tě, rychle to zjistí, než nás budou chtít zase zabít. Dobrý den, já jsem pilota technik Cipříš, toto je kapitán Hibernius. Nemáte nějaký energetický krystal a nechcete nás náhodou zabít? Nemáte, nechcete, děkujeme, nashledanou. Hele, tati, lůza. Už jsme doma. No, opravdu? No, nevidím důvod, proč bychom zabíjeli nečekanou návštěvu. A jestli se vám jedná o ty energetické krystaly, můžeme si o nich pohovořit. Žán, dones kávičku, chlebíčky a dvě židličky. Chlebíčky, židličky, také mám potřebu. A pro mě vodku. Ale Žilberte, vodku před obědem. Dom Perignon. Do půl litru. Jo, ten zvě? Mně třeba semafor. No. Hortenzia, nechceš na to broušení koupit nějakého člověka? Žán si vystačí. Civilizovaný vesmír. Tady bysme se mohli najíst. Pane kapitáne, prvně budeme muset sejmout DNA, abychom si byli jistí, že nám toto jídlo neublíží. DNA? To nebude problém. Žán, přines DNA. Je.
kapitáne. Už to vidím, jedná se o vysoce vyvinutou civilizaci. Tady máme jedinečnou šanci. Nuže, pojďme si povídat o těch energetických krystalech. Já vím, vám dochází palivo. Přesně tak. Nám opravdu dochází na naší kosmické lodi palivo a tahle ta šikovná mašinka nás háže k mému nejbližšímu DNA. No, to je zajímavé. A já jsem paralelní kdo, váš? Můj otec. Můj otec. Takže on je vlastně vy a toto je paralelní matka, tato nádhera. Interesantní. Ukaž se. No, moc tě tam teda nekrmí. Žán, přines biokuře. Biskupek. To jste museli proskákat hodně paralelních vesmíru, než jste na nás narazili. Docela mě překvapuje tvůj bystrý úsudek. Ty budeš snad nejchytřejší já, tedy druhé nejchytřejší. A nejbohatší. Tati, já bych si je nechal. Když může mít on svého otroka, já taky. No, no dovolte! My jsme posádka rovnocené bytosti, tady pan kapitán a já. Cipe, místo. Ale Gilberte, hnedka bych nezotročoval naše paralelní přátele. Vy jste něco povídal o těch krystalech? Ano, potřebovali bychom jich alespoň 40. Tak... Ty mlč slouho. Víš co? Stoupni si na chvíli tam na Žánově, ať se tak něčemu přesně tak, příteli. Potřebovali bychom asi 40 energetických krystalů. Vy je máte? V tomto vesmíru skutečně existují? Posaďte se za mnou, příteli. Tady si nabídněte. No neupejpejte se. No a hlavně na svého sluhu musíte být trošku pes, jinak vám zvlčí. A ty krystaly, no samozřejmě máme. Víte, vlastně co víc, my vyrábíme. Máme fabriku na výrobu těchto krystalů. Sice jsou to zatím jenom prototypy, nevíme, na co jsou učeny, ale... No řekni, Hortenzie. Mě dal dokonce jeden jako splachovadlo od záchodu. A ty, Gilberte? A já s nimi tluču špačky na zahradě. No... Příteli, všimli jste si, že jo, jsme poněkud bohatší. A v tomto vesmíru vlastníme zeměkouli, tato zeměkouli. Vesmír možná přijde později. Vlastníme kolik, Žáne? 89%. Jo, 95% veškerého kapitálu. Vidíš, Cipe, tady se mi daří. Tady mě umí ocenit. No ještě jste žádný krystaly nedostal. To je vyjednávání. Tomu ty naprosto nemůžeš rozumět. Tak dávej, ať se můžeme po chlebičku tohle pochovat. Ale pánové, snad si nemyslíte, že jsme se stali tak bohatými tím, že jsme rozdávali své krystaly. Přesně tak. Asi si neuvědomujete, s kým mluvíte. Můj otec je nejbohatší člověk na této planetě. Vlastní nejvýznamnější firmy této planety. Pověz. Například počítačový gigant Emgeton. Celosvětovou televizní síť máme. Vyhledávač Atlas. A ano, i fotožák. Na naší planetě se jde, pánové, tvrdý biznis. A co nám můžete dát výměnou za ty krystaly? Pane kapitáne, mě? Máš pravdu, Cipe. Tebe nemůžu dát. Já bych bez tebe ani nevěděl, kam ty krystaly zastrčit. Co třeba tamhle ten tablet? Tak se nad tím chvíli zamyslete, pane kapitáne. No co, teď máme ještě 3. Ještě chvíli tomu dejte.
Jo, aha, teleport. Nedám. Cipe, přemýšlej. No, možná, kdybychom vám vyprávěli nějaké dobrodružné historky z našeho paralelního putování. Co myslíte? No, ne. A co třeba Klebíček? Ten bych si dal? Gilberte, nedělej ze sebe debila. No tak si ale řekněte, co vlastně chcete. Můžeme si odskočit třeba vedle do vesmíru a nakrást tam nějaké peníze. Kolik? Ale to je ten problém, my nic nepotřebujeme. Peněz máme dost, že? Tady jsem, no, já nevím. No, nic nechybí. Hortenzie, chybí ti něco? Nic. A nebo možná, že mi dochází červená na semaforu. Žádno, ne s červenou. Tutu. Co ty, Gilberte? Chybí ti něco? Povídej. A já vím, co bych chtěl. No vidíte, musím něco chcet, tak mu splňte přání a krystaly jsou vaše. Já chci bratra. Gilberte, už zase. Ale Gilberte, vždyť víš, že jsme s tatínkem oba sterilní jako okurky. To mě nezajímá. Já chci bratra. No tak, Cipe, přemýšlej. Pane kapitáne, pojďte se, něco mě napadá. Možná, kdybychom se teleportovali do nějakého alternativního vesmíru. Tam ukradli vás a dopravili sem. Byl by to tady vlastně, tady Gilbert, alternativní. Od alternativní matky z alternativního vesmíru. Takže vlastně tady Gilbert,ův bratr, on sám. Jakože bych já unesl sebe sem pro mě? Přesně tak, pane kapitáne. Určitě najdeme nějaký alternativní vesmír, ve kterém vás najdeme osiřelého jedináčka a ten určitě nepohrdne možností žít v takto bohaté rodině. Ano. Dobrá, chvilku tu počkejte, my si jenom někam odskočíme. Tak, kam to bude teď, pane kapitáne? No, jestli těch vesmíru bude víc než 100, tak tomu nejedináčkovi možná trošku pomůžu, aby byl jedináček. Máte recht, už to začíná být trochu stereotypní. Tak se připrav, já to mačkám. Zkuste tady. Se nás to vcucává! Těším. Svoji rodinu jsem nikdy nepoznal a najednou se objevíte vy s takovou nabídkou. Tak vcucávej. Budem vcucávat, jo? Tak se na to připrav. Ale musíš si stoupnout sem, víš? Tady to vcucává trochu líp. Tak já to mačkám. Co se nás to vcucává? Vážená rodino, dovolte, abych vám představil... Tak co, povedlo se to? No, já se tak těším, je s ním sranda. Ale ano, nebojte, moc se na vás těší. Ve svém vesmíru je to jedináček, svoji rodinu nikdy nepoznal, tak ho prosím nevyplašte. No tak rychle sem s ním. Vážená rodino, dovolte, abych vám představil... Počkej. Tak vzácný moment chci mít natočený na kameru. Vydržte chvilku. Budeme na něj čekat? Nemusíme, já už se nemůžu dočkat. Tak si
Vážená rodino, dovolte, abych vám představil... Tak můžem, dobrý už mám. Vážená rodino, dovolte, abych vám představil... Počkej, tohle je špatný úhel, já si kousek popojdu. To je náš Scorsese. Prosím tě, pojď sem už. No, neboj se, hezky, pojď za mnou. No pojď, neboj, ale do... Hergo, pojď sem, do prd... Hergo, neutíkám, kam jdeš? Co se děje? No, pojď, no, neboj, tam, dívej, a tady se dostat, tak, no. To je náš alternativní syn. Vždyť vypadá úplně jinak. Otoč se. Pánové, neměli byste tam někoho v blond? Já myslím, že by to neměl být takový problém, ne? No co ty, Gilberte? Co koukáš tak vyjeveně? Co na to říkáš? Vážená rodina, dovolte, abych vás přerušil. Jsem tak rád, že jste si mě vybrali. Tatínku. No. Maminko. Bratře. Tak, co myslíte? Já nevím. Co ty, Andri? No, o mě nejde, jde o Gilberta. Gilberte, co ty? Hele, klid. Běž se zatím nahoru zabydlet a pak si zahrajeme Monopoly. Opravdové. Já bych si ho nechal. Je sice trochu ošklivej, ale vypadá dost submisivně. Ale chci ho zabalit, aby byl jako opravdový dárek. Nuže dohodnuto. Tak co ty krystaly, pane Rockefeller? No tak dárek se líbí. kolik těch krystalů potřebujete? 40. Tak Jean, skoč pro 40. Ale rozšoupneme se, pro 42 krystalů. Tak to nakonec všechno dobře dopadlo. Ano. A to jste se báli, že nebudeme mít dát co Žilbíkovi pod stromeček. A to budete čekat až do Vánoc? Když tady to vypadá na pozdní léto. Ne. Na naší planetě určuje jeden Vánoc můj Andri. Jean donesl telefon. On šel pro krystaly. Proč nemáme dva Žány? Božinkové. Musím vytočit. Můj zlatý Engeton. Ilumináti? Nazdar, Sára. Prosím tě. Přepoj mě ke Konovi, jo? Díky. Šalom, Kone! Ty starej pse! Prosím tě, potřebujeme Vánoce. No kluk dostal teďka novej vánoční dárek, jakože potřebujeme Vánoce. Hele, jo, šlo by, dobře. Ne, pořádku. Velikonoce a Chanuku nechej, jak jsou, jo? Dobrý, čau, s pánem Bohem. S tím tvým, jasný. Nazdár! Nařízeno, Jean, přines sněžné dělo, začni porcovat kapra. To nám ale přituhlo. Přituhlo, že? Tak pánové, tady máte ty krystaly a doufám, že na nás napíšete kladnou recenzi. Pane kapitáne, tohle nejsou krystaly, které hledáme. Ale to jsou krystaly, které hledáte. Ale samozřejmě, že nejsou. My potřebujeme modré krystaly na bázi polymeru zirkonia. Tohle jsou nějaké staré předpotopní uranové klacíky. Tak s kladnou recenzí se můžete rozloučit. To je ale nadělení. Žán, to tam nebyly nějaké modré. Ale hortenzie, my děláme ty zelené, nedělí sebe husičku. Pánové, ale dohoda zněla jasně. Vyměníme za energetické krystaly. Krystaly jste dostali, sorry jako.
Všechno je v pořádku, já se s vámi loučím a nechť vás doprovází Žán. Žán! Doprovoď vámi! Žán, kdyby byl problém, vypust psy. Papa. Tohle se ti, Cipe, moc nepovedlo. No a co teď budeme dělat? Co máte v plánu? Já se chci vrátit k nám, domů na loď. Pane kapitáne, ale vždyť víte, že s naší lodí padáme. Vymyslel si tenhle ten skvělý plán z krystaly. Já počítám s tím, že tě pod tlakem událostí něco napadne. Třeba najdeš nějaké využití tady pro ty uranové klacíky, jak ty říkáš. Pane kapitáne, tohle, to naši raketu ochrání asi jako balící papír. No vidíš, a proč to je balící papír? Spousta balícího papíru přece také ochrání před nárazem. Pane kapitáne, to je jistá smrt, kterou vám víte. Kolik jsme těch vesmírů vůbec procestovali, Cipe? No skoro 14 000. No, tak se podívej, jo? To, že nikam nezapadáme, ti povídám dlouhou dobu. Proveďme si jenom stručnou rekapitulaci. Tak, soubor, otevřít, poslední navštívená místa. Tak, například tady. V tomhle paralelním vesmíru běžně lidé jedí pizzu s ananasem. Ježište! Už se o tom nebudeme bavit! Nebo tady. Tady všichni lidi loupali banán od špičky a ne od šťopky. Totální primitivové. No a, pane kapitáne, ale co tady ten vesmír? Tam se mi celkem líbilo. No promiň, ale nebudu žít na planetě, na které považují rajče za ovoce a meloun za zeleninu. A co tady ten vesmír? Zde se naší české zemi velice dařilo. Tak je pravda, že v tomto vesmíru ovládala Česká republika půlku světa. Ale Cipe, nezapomínej na to, že tam bylo hlavní město Ostrava a celá země se jí musela podrobit. Vzpomínáš na tu státní hymnu? Kde domov můj? Na Baníku, pičo! A to bylo všechno. Tenhle vesmír, to byla ta svatba, kde jsem si vzal sám sebe. Tedy své já přeoperované na ženu. Cipe, vždyť my jsme málem měli dítě. Představ si, jak by to vypadalo, kdyby půlku genů mělo mých a druhou půlku taky. Já bych vlastně porodila sám sebe. No, pane kapitáne, už na to radši nebudeme vzpomínat. A co tady ten? Podívejte. Nespomínáš si, že tam mě moje já chtělo zabít? No a divíte se, teď jste mu svedl jeho ženu. No, tak, že jsme utekli, viď? Ještě z nás tenkrát natáčel na tablet ze skříně. No ale co? Test otcovství ho uklidní. Bude mít jeho DNA. A nebo tady. V tomhle vesmíru jsme stáli jak idioti na pódiu a čekali, až se za námi připraví scéna. Ale pozor, pane veliteli, podívejte se na tady ten. Ten by se vám mohl líbit. Pamatujete, to byla ta země, kde si byly všechny lidské bytosti naprosto rovné. Tam by se mi líbilo. Ne, nelíbilo. Všechno to stálo za draka. Tady vyhrál českého slavíka Vojta Pepek se skupinou Tabák. Tady svět ovládli kopřivy. Tady byl ty kapitán a já důstojník, no prostě hrozný. Jak říkám, nikam nezapadáme. Vracíme se na naši raketu a pod tlakem událostí tě jistě něco napadne. Cipe, já to mačkám. Zase nás to vcucává! Cipe, konečně doma.
A podle odpočtu máš ještě 8800 sekund, abys něco vymyslel. Tak do toho nebudu tě rušit. Ne, prostě ne. Pořád se spoléháte jenom na mě. Teď je čas, abyste něco vymyslel já. Pane kapitáne, věřím vám. No důstojníku, to je spoura. Okamžitě něco vymysli, nebo... Nebo co? Pane kapitáne, jestli chceme, aby náš tak dále fungoval, musím dostat pod tlak já vás. Kapitáne, věřím vám. Jsi přiši. Ne, ne a ne. Dochází vám čas? No když ne, tak ne. Pak umřeme. A je to tvoje vina. A víš ty co, já si tady vezmu svoje časopisy a poslední chvíle strávím v příjemné společnosti. Víš, a kdybys ty tady nebyl, tak by to bylo ještě daleko příjemnější. Pane kapitáne, to opravdu chcete poslední chvíle života strávit s Miss Andromeda? A co by ne? Mám jich tady víc? Podívej, Miss Andromeda, Miss Adelbarán, Miss Černá díra. Ukažte mi to. Ty tam nic není. Nebuď rasista. Pane kapitáne, vy jste říkal, že máte těch časopisů víc. Ano, 4 kousky. Dejte to sem, všechno. Cipe, to už teď nedohoníš. Pane kapitáne, tak takhle jsem to opravdu nemyslel. Napadlo mě, že pokud v jednom z nich byla verze 0.3 našeho teleportu, možná bychom někde našli novou verzi, aktualizovanou. 0.4, respektive 0.3, no, 0.3 taky 0.3. Pane kapitáne, verze 0.4, podejte mi ten tablet, verze 0.4. Ale nejdřív se mi omluv a popros. Pane kapitáne, nemáme čas, dejte mi to. Já čekám. Já se vám omlouvám, pane kapitáne, za všechno. Mohl byste mi prosím dát teleport verze 0.4? Dobrá. Ani to nebolelo, viď? Ale nejdřív si na něj plivnu, abys mi s ním zase někam nefrnkl. Pane kapitáne, všechno je při staré... Ale pozor, je tu změna! Ve starém teleportu byla pouze funkce, která nás zanesla jenom do blízkého náhodného vesmíru. Ale... v tuto chvíli už nás teleport zanese do blízkého vesmíru z DNA majitele. A ne do náhodného. Ale ne do náhodného. No a? Pane kapitáne, jde o to, že bychom se mohli teleportovat do chvíle, kdy jste ještě nespláchl. Jak vypustím náklad, splachuju. Pak přijde očista, já splachuju vlastně vždycky. Pane kapitáne, tak se musíme modlit, že občas zapomenete. Tak já to mačkám. A tak nastalo dlouhé, předlouhé teleportování. Znovu a znovu se kapitán Hibernius a první důstojník Cypřiš teleportovali do onoho osudného dne a hledali alternativní vesmír, ten jeden z mnoha tisíců a milionů, ve kterém kapitán zapomněl spláchnout. Ale kapitán splachoval a splachoval. Desítky a stovky přesunů a vždy stejný scénář. Spláchl jste? Samozřejmě.
nejsem prase. Již ztráceli naději, uvěznění v této absurdní záchodové prostoročasové smyčce. Ale každá voda nakonec steče dolů. A stejně jako Stázina se Kubovi dostane za ženu, tak i na naše hrdiny se nakonec štěstí usmálo. Tak co ho spláchl jste? Jejde, já zapomněl! Kolega, mi takhle počkejte! Nikam nechoďte! Hlavně nesplákovat! Pojďte, šup! Tamhle se posaňte. Tak. Máš pravdu, já už jsem celý zblblý. Štíty fungují, pane kapitáne. Prosím vás, tady seďte a na nic. Já vám opakuji, na nic nesahejte. Jak povídáš? Jen to neposrat. Tak, pane kapitáne, můžeme odpočítávat. Cipe, to bylo trošku drsné přistání. Asi tě budu muset zapsat do lodního deníku. No tak já mám štěstí, pane kapitáne, že jsem to vůbec přežil. A vy taky, mimochodem. Z rakety vůbec nic nezbylo. Máte aspoň ty tablety? To víš, že mám. Všech 8. Tak to, pane kapitáne, vypadá, že na této planetě už dožijeme náš společný život. A to je taky dobře, Cipe. I největší dobrodruh, jako jsem třeba já, se musí jednoho dne usadit. Je čas, abych zasadil dům, splodil strom, postavil dítě, občas odmoderoval nějaký ten ples. A ty, Cipe, se vydej zkoumat místní faunu, flóru, navazovat styky s místními obyvateli, já, jak mívám ve zvyku, zas tak nějak zajistím ten perimetr a bude nám hej. Čeká nás velké, tentokrát však pozemské dobrodružství. Sedlmajer, koudelík, dost prach, jedu! Co tady děláte? Jedu!